Ahoj Broňa, vítejte u Borderlands, dobrý sequel. Samozřejmě, vzhledem k tomu, že mám na kanále jedničku, dvojku, pre-sequel nemůže chybět. Got some explaining to do, Tiger. Trained from childhood as an Atlas assassin with over 1,000 successful jobs to your name. Damn near killed my two best men before they brought you in. She said we're her best men. That makes me feel good. Ow. Here's how it is, Athena. I'm gonna ask you a single question, and if I don't like your answer, you will die. Aim at the prisoner. Now, I will ask you this only once. Why? That is a long story. After the fall of General Knox, I wandered Pandora as a hired gun. One day, I received a job offer from a low-level Hyperion programmer. Come to the moon, it said. Hunt a vault, be a hero. I didn't trust Hyperion, but I was too hungry to pass up a paying job. And what did you find? Violence, insanity, and a hero. If the Lost Legion hadn't ambushed Helios Station, everything might have gone a different way. Touch you.
I welcome your attack, fool! Takže ještě jednou vítejte. Pokud jste neviděli jedničku nebo dvojku, já sem dám někam odkazy, nebo budou v popisu videa, nebo někde budou odkazy na jedničku, dvojku. Doporučuji se podívat. Trojka má samozřejmě, nebo pre-sequel, má samozřejmě návaznost. Pro ty, kteří znají, tak začátek, to intro, který jste viděli, se vlastně odehrává po konci dvojky, kdy je Athena zatčena zbytkem Vault Hunterů z jedničky za pomoc Jackovi a stojí u vlastně u popravčího kůlu. No a vzpomíná, to, co bude pre-sequel, jsou její vzpomínky. Nebo vzpomínky jednoho z těch čtyř Vault Hunterů, kterýho si vyberete. A příběh bude o tom, jak se vlastně Handsome Jack dostal k moci. To znamená, příběh bude pre-sequel, to znamená před dvojkou. Na výběr máte čtyři postavy. Athenu. To je postava, která je z DLCčka k dvojce. General Knox and the Secret Armory of General Knox, nebo něco takového. Wilhelm. Into the sky! Speciálním dovedností Athény je štít, to znamená, může před sebe na chvíli dát štít, který odráží všechny kulky. Wilhelma znáte z dvojky, ve dvojce už je robot. Wilhelm má jako speciální dovednost dva drony. Tady je vidět jeden, ale dva drony kolem sebe, který mu pomáhají v boji. A postupně se může vylepšovat tak, až se z něj fakticky stane jakoby robot. A ne kyborgem. A se z něj stane robot, který ho poznáte ve dvojce. Míša. Ta je taky ve dvojce. Míša je Jackova přítelkyně a prakticky je to šerifka v Lynchwoodu, kterou jsme ve dvojce rozstříleli. To je Nisha. No a Claptrapa. Let's get this party started. Pokud znáte Borderlands, nebudu vám Claptrapa ani představovat, pokud ho neznáte, stejně vám ho nebudu představovat. Ten je nepředstavitelný, ale určitě nějaký jeho verze potkáme. Combat style. It's not stupid, it's advanced. Já budu hrát za Nishu. Jejím speciální dovedností je speciální styl střelby. Takže spíš útočná varianta na rozdíl od Athény. Z těch možností možná za Claptrapa by mohlo být zajímavý hrát. Jeho speciální dovedností je Vault Hunter Exe. Speciální program, který nahraje a nějakým způsobem náhodně vybraným vyřeší danou situaci. Nicméně, já budu hrát za Míšu. Přejmenujeme. To jsou všechno jenom barvy. Se mi líbí. Ta se mi líbí. Tak jo, jdem na to. Hunter, and thank you for answering Hyperion's summons. Unfortunately, the Helios space station is currently under attack by Insane Doll military forces. Please, take this echo device. Now, follow me. I can take you to your contractor liaison. Vzhledem... Hey, Rocket! Lanny could use some work, but A for effort.
Vzhledem k tomu, že mám jedničku i dvojku. Vzhledem k tomu, že mám jedničku i dvojku, dostanu odměnu od Gearboxu. Dostanu 30 Moonstoneů. Podobně jako ve dvojce je Iridium na vylepšování některých aspektů postavy, nebo třeba větší zásobníky a podobně. Tady to jsou Moonstoneů, naštěstí je mnohem víc než ve dvojce Iridia. A ještě k tomu dostanu speciální zbraň. Nebo nedostanu v tomhle případě. Jo, dostal jsem ji úplně prvním průchodu, teď ji nedostanu možná. Nic speciálního. Hra se tentokrát neodehrává na Pandoře. Na Pandoru se vůbec nepodíváme. Ale odehrává se na Efisu. Což je měsíc Pandory. A odehrává se i na Hyperionský základně, kterou znáte, je to takovýto velký H. Na nebi, když se díváte na Pandoře na nebi, takovýto velký H, na kterým je Handsome Jack. We gotta get to Jack! Takže, pro ty z vás, kteří to neznají, ještě rychlý představení, first person shooter. Samozřejmě, respektive role playing first person shooter. Tady je, co tady máme, k dispozici máme seznam úkolů, za každý úkol dostávám nějaký peníze, zkušenosti a občas i nějakou odměnu, nějakou věc za odměnu. V tuhle chvíli mám jeden aktivní úkol. Mapu, vidím, co jsem zatím objevil, kam mám jít. Diamant ukazuje, kam mám jít. Vpravo nahoře je i minimapa, podle který se dá orientovat. Shut up. Potom máte k dispozici inventář. Tohle je, co máte přímo na své postavě, co můžete používat. Postupně to budou 4 zbraně, zatím jenom 2. Štít. Class mod. Až uvidíte, až budu používat, co to je class mod, je to nějaká součástka, která nějakým způsobem modifikuje postavu. Těžko se to překládá. Granát a oskyt. Co to je oskyt? Uvidíte. Seznam nábojů pro různý typy zbraní. Laser, granát, pistole, útočná puška, brokovnice, SMG, samopal, snajprovka, raketomet. No a pak máte batoh, do kterého se vám v tuhle chvíli vejde 12 věcí. A mám i tady. Mám tady i ty speciální věci. No a tohle jsem dostal za odměnu. Looks interesting. Každá zbraň má nějakou kartu, na který má údaje o té zbrani, to znamená, jaký zranění dělá, přesnost té zbraně, jak často během sekundy můžete vystřelit, kolik sekund trvá přebití a velikost zásobníku. Plus zbraně můžou mít extra schopnosti, v tomhle případě o 30% silnější, než by byla obvykle. A výrobce. Různý typy výrobců mají různý potom specifika, k tomu se dostaneme, tady to. One bad pup. Pokud je červený text, tak to znamená, že ta zbraně je něčím specifická. Něčím hodně zajímavá. Jacobs, nemám rád Jacobsy pistole. Tohle asi půjde takhle. Prosím vás, stav. Jak se to teď přehrává?
prdíme na to. Stojí to stovku, pak to prodáme. Jo, ještě jsem samozřejmě zapomněl pokračovat, když už jsem byl u toho inventáře. Pak je k dispozici, jo, tady je ještě kolik máte peněz, za peníze kupujete zbraně, tady je počet moonstone, za to kupujete vylepšení, například si můžete koupit větší batoh, aby se vám do něj vešlo víc věcí. Pak máte k dispozici takzvaný badass rank, strašná loupost. Je to strašná loupost. Uděláte něco tady z toho šíleného seznamu, například perform airboost, to znamená musíte udělat, no, já vám teď nechci vysvětlat, co to je airboost. Hoho. Enemies. Máte zabít nějaký speciální zvířata, pokud jich zabijete určitý počet, v tomhle případě 25, získáte nějaký takzvaný badass rank. Když ty badass ranky máte, můžete je utratit za nějakou z X dovedností, která vám bude jakoby zase o trochu vylepšovat postavu. Třeba critical hit damage. No, to znamená, o 0,5% se mě zvýšil critical hit damage. Říkám, že to je hloupost, protože jsem utratil spoustu BDS bodíků a jak vidíte, takřka nikam jsem se nedostal, jsou minimální procenta. Znamená, musel bych tu hru odehrát 10krát, aby to začalo mít nějaký vliv. Nicméně jsou tu, tak co by ne. Na poslední jsou skill trees. Každá postava má nějakou tu speciální dovednost, o kterých jsem mluvil. V tomhle případě je to speciální střelba zbraní. Zatím ji nemůžu aktivovat, to budu moct až od třetí úrovně. V předchozích dílech od pátý, tady v té od třetí. No a pak si můžete, když postoupíte, jak jsem říkal, za splněný úkoly, získáváte bodíky zkušenostní, můžete si tu postavu nějakým způsobem vylepšovat. Až budu mít nějaký bodíky, ukážu. Se vším se samozřejmě detailně potom seznámíte až, nebo se vším se detailně seznámíte v průběhu hry. Open for me, oh door! Jax, test around the corner, let's go! Lost Legion are really making a mess of this place. Jo, dobře, area waypoint, já vím. Nic pro vás zajímavého. Když se podíváte na ty nepřátele, vidíte červenou, modrou. Modrá je štít, červená je život. Znamená, musíte mu samozřejmě nejdřív každému nepříteli sebrat štít, pokud štít má, a pak mu sebrat život, abyste ho zabili. Každý typ nepřítele má nějaký critical hit point, to znamená místo, do kterého když se trefíte, budete dělat větší zranění. U lidí je to ku podivu hlava, samozřejmě. V těch bedínkách si beru náboje. Na začátku máte samozřejmě minimum nábojů, můžete je doplňovat v těch bedínkách. Když vidíte, že když ho trefím do hlavy, tak ho zabiju. Je tam, vidíte i tam critical. Já když ho trefím třeba do těla, vidíte, že jsem mu nesebral tak skání celý štít. Critical hit damage. Potom dělá mnohem větší zranění. Jak už jsem říkal, v bedínkách většinou najdete buď peníze nebo náboje. Tohle znamená, že už tyhle ty... Tenhle ten typ náboj nepotřebuju do pistole. Do útoční pušky pořád potřebuji náboje. Nebo tam můžete... Jo, já jsem to zdraví vzal. Nebo tam můžete najít... Zdraví.
pokud vás zranějí. Shut up, Claptrap. Já se podívám, jak se na tom s nábojema. No a ještě se vyplatí sbírat. Nějaký bedinky jsem určitě vynechal. Je jich tady tolik, že ty náboje získáte dostatečně rychle. To žlutý jsou peníze. You just shut up. Claptrap, to je nejotravnější postava v historii her. The Lost Legion must have killed this one. People think robots can't feel pain, but we actually feel it in slow motion, with great intensity. This robot died in horrific anger. It's the Hyperion Hunters! Did that Claptrap die? That's awesome! Hey, you the Ball Tenders I hired! This is Nisha. Let's tear some stuff up. The bandit who kills bandits. I'm especially looking forward to knowing you better. Even just casually at first. Handsome Jack. Naším prvním úkolem je dostat se tady k Jackovi. Jak už jsem říkal. Hlavní záporák ve dvojce. Teď mu pomáháme se dostat k moci. Si nás vlastně najal. Help! Lots of help! I got no idea who these asshole troops are or why they got a murder on for this space station, but they got me pinned! Forward! Pick him out! Right! Right! Attention, Hyperion. Your Helios space station now belongs to the Lost Legion. Surrender before it is too late. Give me more, Gore. Ještě k hadu, to znamená k tomu, co vidíte na screenu. Samozřejmě vlevo dole moje zdraví. Vpravo nahoře, jak už jsem říkal, minimapu a aktuální úkol. Na té minimapě vidíte diamantem vyznačený, kam mám dojít, kam mám jít. Červeně jsou vyznačení nepřátelé. Vpravo dole v současné době vidíte náboje do vybrané zbraně, to znamená snajprovky. Vidíte nejdřív náboje v zásobníku, následně všechny náboje, které mám k dispozici pro danou zbraň. Pokud bych přezbrojil. Na zdarčeku! Ty počkáš. Neprostřed vidíte, na jaký jsem úrovni. Na první. A vlastně průběh toho, jak postupuju úrovněma. Víte, že třeba získávám budíky i za zabití nepřátel. Yeah, wait a sec. Or, you wanna wait? You're busy? That's cool. I'll just bleed over here internally for a while. Here, it's a super fun way to pass the time, but yeah, don't mind me. Just the guy who hired ya. Sorry, am I being passive-aggressive? My bad. That must be a symptom of almost dying. But no, I'm sure you've got a lot of important stuff to do. I'll just sit over here and try to keep my internal organs from rupturing. Make a day of it. Takže náboje už mám prakticky skoro plno. Granáty a rakety tady zatím k dispozici nejsou. Ty jsou k dispozici až o trochu později. Granáty o trošičku později, rakety o trochu víc později. V průběhu hry můžete různě najít i takovýhle velký truhly, buď na zemi, nebo jako stojany. V nich je potom
většinou nějaká dobrá nabídka zbraní. A sezbíral jsem zbraně, to, že jsou červený, znamená, že v tuhle chvíli nemůžu použít. Vidíte, že potřeba úroveň 2, já jsem na úrovni 1, takže budu muset chvilku počkat. Zbytek zbraní, respektive dostaneme se i k obchodu, to znamená zbraně, které nebudete chtít používat, v klidu můžete prodat, vydělávat peníze prodejem, nakupovat lepší zbraně a tedy. Takže já se tady rozloučím a pokračovat budu v příštím díle. Broňa se loučí zatím. Ahoj.